Tak ahoj, já jsem Honza a povíme si něco o PHP 7. Můžeme tady všichni poděkovat Lord Michel, že nám udělal slidy a že jsem je nemusel dělat já. Protože to by byla břina. A, že jo. Takže PHP 7 je jako další plánovaná major verze PHPčka. Šestková verze se přeskočila z toho důvodu, že když si byla šestková verze plánovaná a nevyšla, pak z toho vznikla, že PHP 5.3. A z toho důvodu jako existuje jednak spousta knih a článků o PHP 5.6. A to taky zavádějící, že lidi si by si hledali jako věci o články o PHP 5, o články o PHP 6 a knihy o PHP 6, a ono by to bylo o tom PHP 6, co nikdy nevyšlo, bylo jako někdy před 5 let zpátky, že by to vůbec nesouviselo, tak si řekli, kašleme na to, pojmenujeme to PHP 7, že jo. Stejně je to vlastně moderní přeskakovat ty verze, že jo, tak je to ještě jsou na tý jako vlně, jako jo, prostě máme to. Aktuální verze je RC3, jsou ještě oficiálně plánovaný další 3 RC verze, to znamená RC6 by měla být poslední a někdy v polovině, na konci, no někdy na konci listopadu by měla být finální verze, ale samozřejmě záleží, jak budu fixovat ty verze. Taková ta nejznámější vlastnost PHP 7, kterou tak nějak všichni zaregistrovali, když jako nesledují ten vývoj, že PHP 7 je rychlý a jako je výrazně rychlý. Udělali to tak, že první napsali PHP 5 strašně pomalu a pak zjistili, že to vlastně jde docela zoptimalizovat, když se to první napíše blbě, že jo, to je ten trik. Jako reálně, že jo, prostě zjistili, prostě v Node.js vždycky bylo tak 10x rychlejší, že no, tyhle PHP 7 tak zrychli, už to není o tolik pomalejší než Node.js, no. Ale jako ten důvod asi hlavní byl předpokládán, že prostě HHVM a Apple se báli, že jim ukradnou všechny lidi, tak si řekli, taky zrychlíme. Tady vidí nějak ty grafy srovnání, že jako vidíte, že to pak jako klesá strašně moc, to je prostě klesá o 2,5x, jo. Teď je to rychle jako PHP 4. Verze. Z původně, já nevím, jestli vás zajímá nějak, jak moc jsme jít do hloubky, jestli vás zajímá nějak, jak to došlo. Jo? OK, tak něco o tom, jak k tomu došlo, jo? Kluci ze Zendu si říkali, že se zkusili nějak podívat na ten výkon a prostě hráli si s tím a s výsledkem nějakých prostě analýz, které si dělali, že pravděpodobně jako největším bottleneckem toho PHPčka je jako z těch zpětkový implementace toho Zend Engine 2 je prostě to, jak to pracuje s pamětí, že to dělá strašně moc alokací a že to alokuje hodně paměti. Pro lidi, kteří se vůbec jako neorientují v C-čku, tak to může být jakoby trošku zvláštní představa, ale dneska jako reálně to na čem, co je bottleneckem aplikací prostě C-čkových, nebo prostě co řeší rychlost, tak je prostě to, kolik to spotřebuje paměti. Protože z toho, to, jak to spotřebuje paměť, to je vám, že jo, čím víc to potřebuje paměti, tím víc vám snižuje účinnost cache procesoru a tím, čím, že jako víc ty cache procesory tam nemají ty data, protože jich je hodně, tak se tam ty data nevejdou, tak oni musí jít až do ramky a ramka je strašně pomalá proti tomu, co mý procesor dneska spočítá. Jo, takže to je ten důvod, proč PHP 5 je primárně pomalý. Prostě ty datové struktury byly tak velký, že ta účinnost cache procesoru byla strašně špatná a prostě furt to muselo chodit až do té ramky a to prostě trvalo tak strašně dlouho, že ten procesor jako já bych rád jako počítal, jo, mám tady, jsem strašně výkonný i7, jo, ale prostě není co počítat, protože data nechodí. Tak to je ten hlavní trik, no. Že prostě úplně předělali kompletně ty datové struktury, které PHP používá pro uchovávání dat. Pokud vás zajímá jako podrobněji, třeba pokud jste, já nevím, C-čkový programátor a zajímá vás jako co konkrétně tam udělali, tak to bylo tam na další dvouhodinovou přednášku. Nicméně Nikita Popov o tom napsal hodně jako detailní technický články na svůj blog, takže blog Nikita Popov rozepsal detailně o tom, jak se zmínila přesně ta implementace těch datových struktur, jo, co tam který pointer znamenal, čím to nahradili prostě, jak sníž do nějaký úrovně referencí a takové věci. Tak tohle je taky taková hodně známá věc z PHP 7, že to je jedna z nejméně užitečných věcí, které tam vůbec přidali. A to je takzvaný, jako ten důvod, proč je to známý, ne protože to je užitečný, ale protože to pojmenovali Spaceship Operator. To je jako jediný důvod, proč je to taky popularní Spaceship. Vypadá to trošku jako loď. Jako, moc ne, ale tak jako, mějme tu fantazii, řekněme, že to vypadá jako loď.
A k čemu je to dobrý? No, pokud jste porovnávali dřív, pokud jste si psali vlastní callback pro funkci usort, která, že jo, to je funkce, která se řadí v PHPčku pole podle nějakého vlastního callbacku, který dostane, že jo, porovnávací ty věci a vždycky vrátí 0, 1 nebo minus 1 podle toho, že tak tohle stojí, je přesně na to, jo, že prostě dáte tam dvě čísla a prostě dáte mezi ně ten super operátor a on vám vrátí 0, minus 1 nebo 1. Tady to není vidět. No, to tady nemá v těch slide. Většinu, to, co jako spousta lidí jako nevěděla, ale přitom jako ACčkový programátor, že to asi znají hodně dobře, že prostě ty callbacky pro to porovnávání jsou úmyslně konstruovaný tak, aby se to jako je to porovnání těch čísel dalo udělat jednou prostě procesorovou operací a to je mínus. Prostě když odešlete ty čísla, nebo ono vám to vrátí záporný číslo, kladný nebo nula podle toho, jestli je to stejný, větší nebo menší, takže na to bylo dělané. Takže tohle je ve skutečnosti ještě o jako pomalejší a je to to. Jediná věc, na co je ten Space operátor dobrý, je, že on zavádí porovnávání polí. A porovnávání polí funguje tak, že máte dvě ty pole a on prostě vezme ty první index toho pole, ty srovná, pokud jsou stejný, tak srovná ty další. Jo? A ten to, k čemu je to dobrý, ne k tomu, že porovnává ty pole, to nechcete nikdy dělat. To je taková jako divná věc, byste porovnávali pole, že jo, už nedává samo sebe moc smysl. Ale to k čemu to je dobrý, že chcete porovnávat podle více kritérií. Jo, to je jediná věc, na co je ten operátor dobrý, v souvislosti s tím porovnáváním polí. Chcete prostě seřadit si lidi první podle příjmení a potom podle jména. Jo, tak vy si dáte pole, nějaká person A, jo, last name, čárka, person name, first name, jo. Vytvoříte stejný pole s tou druhou osobou a ty si srovnáte a ono se to první podívá na ty první indexy, ty jsou buď stejný, tak se podívá na ty druhý, nebo se liší a už to rozhodne podle toho. To je jediná věc, na kterou je to jako užitečný. Tohleto... Jo, to je jenom taková upozorňovou, to asi znáte. Přidali jeden, tohle je jedna z takhle jako největších blbostí a proto to reálně bude jedna z nejúžitečnějších funkcí, které budou jako úplně, jak budete psát pro PHP 7 s tímhle operátorem a pak se vrátíte k PHP 5, tak to bude OMG! Prostě budete trpět, že tam ten operátor není prostě, no, nedá se nic dělat. Co ten operátor je, je to varianta toho otazník, toho ztráceného ternálního operátoru, který je v PHP a v PHP 5. 4. Člověk byl napsaný, co? Ani tam jsem. No, od nějaké PHP verze je tam ten zkrácený ternální operátor. 5.4. Jo, od 5.4. A to dělá skoro to samé, ale s tím úplně podstatným a kritickým rozdílem, protože to je jako mnohem užitečnější, že jednak je tam i set. Jo, to znamená, že vy můžete to použít na typicky indexy pole, které neexistují. Jo, to je takový ten, že byste se jako fakt psali na proměnou, kterou neexistuje, to je to jako vypadá fakt jako divný kód, že byste nevěděli, jestli tam máte proměnou nebo ne. To jsou nějaký příklady, to fakt jako, že jste v kódu nevěděli, jestli ten proměnou, nebo prostě víte, jestli tam je nebo není. Ale jestli index pole máte nebo nemáte, už nemusíte vědět. Pokud pracujete jako s hodně nízkým PHP, tak takový to typický get ID, prostě tam bude nebo není, nebo get page, jo, tak se dáte get page, dvě, dva otazničky a jedna, to není stránka, tak jsme to první stránku předpokládáte. A stejně tak spousta jakoby konfiguračních věcí si tam dá dát. Máte pole config, tam máte ty konfigurace, že jo. Vy prostě buď tam je ten projekt v tom poli, který nastavuje tu konfiguraci, nebo dáte ty dva otazničky, to je ten nulko a vlastně operátor a za to dáte ty výchozí hodnotu ty konfigurace, že jo. V JavaScriptu se stejně takhle používá operátor, jakoby OR, který se jakoby vyhodnocuje jinak než PHPčku. Dík, což umožňuje ho tak použít. No, ta syntaxe je strašná, to už je skoro jak Ruby. Ta syntaxe je takhle, jak to PHP, je to stejná syntaxe, jak to měl C-Sharp, taky, že jsem řekl špatně, že C-Sharp má taky takový operátor, to je jedna věc, ale chtěl jsem říct, že jako PHP už měl skoro stejný operátor v té verzi 5.4, takže to jako není, že by nějak... Už tam skoro nic takového bylo, no. A ta druhá podstatná věc je, čemu je to dobrý, že i v případě, nebo ten use case, když nevíte, že dáte se na prvé pole, které nevíte, jestli tam je. Ale druhá varianta, když se to hodí, je, když se ptáte na proměnu, která víte, že tam je, ale víte, že je nalevel. Víte, že tam může být null. A to je třeba problém, na to se typicky od PHP 5.4 používá právě ten zkrácený ternální operátor. Ten problém toho byl,
a v kódu najdete asi jako vy hodně kódu prostě reálného najdete, to tak špatně použijí, já tak taky špatně používám, protože prostě kašlu na to, že to nepracuje, že ten zkrácený terminální operátor se ptá na to, jestli je to true nebo false. True nebo respektive false v PHP není jenom nále, ale je to taky false, je to taky prázdný řetěz a je to taky nula. Jo, takže taky, tak když to třeba použijete na nějaký věci, kde jako může, dáte si na to, jestli je to nál nebo ne a používáte na to ten zkrácený ternární operátor, ve zřejmosti, když tam třeba bude nula, tak ono to stejně failne, že jo. Takový bugy tam jsou. Tak právě ten zkrácený, ten nový nulko, ale z toho operátor je dobrý, když si ptáte na proměnou, která víte, že existuje, ale může být nál. Jo, takže když tam takový bude nula, tak to je v pohodě, protože nula není nál. Na rozdíl toho, že nula je false. Jo, PHP dlouho měl typeinty, ale měl typeinty jenom na pole a měl typeinty jenom na objekty. No jasně, jo, když zavoláte funkci, která chce prostě array a dali jste tam špatnou věc, třeba číslo, už to tehdy řvalo na PHP 5.5. PHP 7 přidává nejsložitější funkce na pochopení, to je trošku jako mindfuck, když to se snažíte pochopit poprvé, jak to funguje. A to jsou skalární typy. Je to nejvíc prostě diskutovaná funkce v PHP. Prostě hodně, co se strávilo na diskuzi toho, jak se to má chovat. A výsledkem je, že tam přidali 4 základní, takový jako intuitivní, jo, string in floatable. To jako vypadá jednoduše, že? Ale aby to nebylo tak easy, jo, protože jasný, straight in, float, to nemůže být tak složitý, že jo. Protože to ve skutečnosti je hodně složitý a je to z toho důvodu, jestli to tady má. Jo, je z toho důvodu, že to pracuje ve dvou jako dost rozdílných módech. Ten první mod, to je ten výchozí mod, je to, můžeme tomu říkat weak mod. Je to mod, který se chová přibližně, nebo možná úplně stejně. No prostě snaží se chovat jakoby kompatibilně s tím, co znáte, to znamená s tím, jak PHP interně vyhodnocuje, když předáváte PHPčkovým funkcí argumenty. Jde o to, že jediné funkce v PHPčku, které měly typy jako int, string, tak vaše to být nemohly, ale PHPčkový funkce byly otypované už jako od vždycky, že jo? Vždycky nějaké ty PHPčkový funkce, prostě když tam byl nějaký count, tak si tam prostě tak to byl, ale viděl, že to je integer. A ty pravidla, podle kterých se to přetypovávalo, nebo tomu algoritmu, kterýmu se to přetypovalo, se PHP říká ZPP, Zen Parse Parameters, to je ta algoritmus, který to řeší. A ten má takový typ pro vás relativně známý pravidla, jakože když PHP dojde libovolný funkce, která očekává integer, dáte prostě string, který obsahuje to číslo, tak PHP si to skonvertuje. Když tam dáte flow, tak PHP si to skonvertuje. Když tam dáte, nikdo to nedá z hlavy, ale myslím, že když tam dáte string, který začíná číslem a pokračuje něčím jiným, tak dřív to prošlo úplně v pohodě, že to skonvertovalo na číslo od nějaký vyšší verze PHP, tak nevím z hlavy od který, to vyhodí notice, že to je malform number, ale taky se to skonvertuje na to. Jo, tak podle těch weak pravidel, podle těch pravidel, co používal doteďka PHP na handlování vlastních vstupů, tak stejně se chová ve výchozím to, když vy si přidáte type hinty k tomu vašem kódu. Co je nejpodstatnější vlastnost, to je potřeba si uvědomit, ta klíčová jakoby chování, který ty type hinty dávají, je, že jakmile dáte prostě, máte nějakou funkci a dáte tam třeba type hint int a string, tak PHP garantuje, že jakmile jste vevnitř ty funkce, tak ty proměny budou typu int a budou typu string. Jo, to znamená, pokud tam přišlo něco jiného z nějakého důvodu, tak PHP vám to přetypuje. Výrazně složitější je to s tím strict modem. Ten strict mod se chová jakoby na první pohled jakoby takovým tím logickým způsobem. Prostě dáte tam int jako type hint, tak když tam přijde řetězec, který obsahuje číslo, tak to prostě není int, tak řekne, je to strict, tak prostě z nula a vyhodí chybu. To je taková to základní pravidlo. Prostě chová se to striktně kromě typu, jako podle těch typů. Kromě floatů, který se ne. Kromě intu, mám pravdu, kromě intu, který se přetypují na floaty.
Myslím. Ano, ano. Jo. Na flow, ale bylo to každý. Přesně, to znamená, pokud je někde deklarovaný jako type in flow, aby tam přidáte in, tak i v tom striktním módu to projde. A teď přijde ta věc, kterou jako je mindfuck a lidi mají problém pochopit, tak já si to zkusím vysvětlit, ale jestli to nepochopíte, tak nevadí, vývojářů PHP taky trvalo několik měsíců, než se to nešlo zájemně pochopili. Jo? Takže je to relativně jednoduchý koncept. A jde o to, jak se jakoby, když deklarujete ten strict mod, tak na co všechno se to vztahuje a kde ta platnost toho strict modu končí. Jo? Vy to někdy deklarujete a na něco se to vztahuje a na něco ne. Tak to je ten strict mod se deklaruje úplně na začátku PHP subru. Nejde deklarovat nikde jinde. V nějakých původních dřívějších specifikacích bylo, že ten strict mod šel deklarovat někde uprostřed, to už se zrušil. Strict mod deklarovat jenom tady jako příkladem declare strict type 1 a musí být úplně nahoře. Musí to být na deklaraci namespaceu, může nad tím být asi komentář, když to dokládám, to asi projde. Ale jako nesmí nad předtím být nějaký další příkaz. To má úplně na začátku souboru jediný místo, kde může být uvedený, že ten strict type zapíná. Taková zajímavost je, že samozřejmě strict types, což zapíná to, že jednička se nedá dát tam, kde se očekává bool, tak samozřejmě v té deklaraci je to jako číslo, že jo? Tam není, čekali byste, že zapínáte strict types, tak dáte strict types true, že jo? Ale ne, to by bylo taky moc... To by bylo moc jako logický, takže samozřejmě strict types 1. Když zapínáte, že toho se nesmí používat, že jo? Tak si to můžete pamatovat. A jo, takže deklarujete to úplně na začátku souboru. A vztahuje se to jakoby na ten kód, který je v tom souboru. To znamená, že vy když napíšete nějakou knihovnu, reálně to třeba bude Nete. Tak Nete bude mít, až vidět trojková verze, která bude PHP 7 only, pravděpodobně, tak ta právě bude mít na začátku všech souborů, pravděpodobně, zase tak nevíme, ale tak nějak tušíme. Je to v plánu, že tam bude všude ten declare strict types 1. Což znamená, že interně Nete, si musí všechno, co voláte, musí je podle ten striktním konverzi. Co je zase zajímavost, která není úplně vždycky zmiňovaná, že to ovlivní i volání nativních funkcí PHPčka. Jo? To znamená, že vy jste doteďka volali strlen, což je funkce, která očekává řetězec a vrací číslo. Tak když jste doteďka zavolali strlen a dali jste na vstupu integer, tak ono se ten integer přetypovalo na string, a vrátilo to počet cifer toho integeru. Jakmile si zapnete strict types 1, tak vy už tohle nemůžete udělat. To znamená, že ovlivňuje to i volání prostě nativních PHPčkových funkcí, takže pokud se to někde teďka volali tady tak na prasáka, nebo jste řekl PHP to zkousne, tak v tom strict typu už to jako neskousne, prostě už smůla. Takže, když to máš, jestli tomu rozumím, to definuješ ve svém souboru, v tom scopeu to bude mít tenhle ten striktní mod, ale zároveň to ovlivní globálně všechny nativní PHPovky. Ne. Jenom to, co se vykonává v tom souboru. Jenom to, co se vykonává v tom souboru. Jenom ten, nejde o to, ten čtyři říct jako vykonává, jenom ten kód, který je v tom souboru. No. A co je podstatný, že takže vy z vašeho kódu, který třeba nebude striktní, když zavoláte na té funkce, tak vy přesto, že, já nevím, bude tam nějaká funkce string length, že jo, a tě máme alternativu k tomu strlen, že jo, tak to je taková, že jo, tam ta util třída strings, která pracuje s UTF-8čkovejma řetězcema a je na ní statická metoda length, která vrací, že jo, délku toho řetězce. Jo, a tam od té verze NT3, tak tam bude type in string, že to očekává, že ten řetězec je skutečně řetězec. Dává smysl. Tak vy i přesto, že v NT v tom souboru strings, bude nahoře tam ten declare strict types 1, tak vy stejně budete moct ze svého kódu zavolat tu funkci s číslem. Jo? To znamená, že je jedno, že Nete tam má striktní typy, ale to, jestli vy jste ve striktním módu, záleží jenom na tom, co vy si napíšete na začátku toho vašeho souboru. Znamená, vy pokud v presenteru třeba nebudete mít na začátku to declare strict types 1, tak můžete zavolat striktní funkci, a ono se vám to přetypuje automaticky tím magickým PHP algoritmem na ty správné typy. Ta funkce dostane interně správný typy, to znamená ta statická funkce length, dostane prostě skutečně ten řetězec, ale vám to tam dovolí zadat i prostě nějaký bordel teoreticky. Magic. To jsem to dal.
Takže když se první člověk zeptá, tak zjistím, že jsem to napísal dobře, ale to chce se normálně dělat, je to těžký napisat. taková drobnost, která by přidali k těm typehintům, tak přidali, že se deklarovat i návratová hodnota, deklaruje se to na konci, to znamená stejně jako třeba v TypeScriptu, Rustu nebo v nějakých takových těch většinou moderní jazyky, která by nakonec. Mimochodem, argumentace, proč, že jo, lidi se ptají typicky, PHPčko, to vždycky mělo takovou tu Cčkovou syntaxi, že, proč tam nedali místo toho slova function, proč tam nedali array my function, že jo. Jo, tak argumentace oficiální je, že kluci z PHP interna jsou zvyklí dělat funkce, takže grepujou function a název funkce a už by jim to nefungovalo, tak. Tak kvůli tomu, takže budete moct pořád grepovat, hledat funkce, tak grepe. A cítíme to jako kompatibilní. Co je blbý? Takže bohužel nechápu, jak se to mohlo stát, jo? Byl jsem si tuto jistý, že to tam projde, ale stalo se. Neprošli tam z nějakého důvodu, jako fakt nevím, jak se to mohlo, ale stalo se. Neprošli tam nulable ty typy. To znamená, že pokud z nějaké funkce vracíte objekt nebo null, tak to smůla, to prostě neanotujete, prostě není jak to napsat. Jo, je na to napsaný RFC, je na to napsaná implementace, už stačilo zmáčit taková ten merge button, nebo respektive dát to hlas, prostě nestalo se to, takže to nejde udělat. Asi PHP 7.1 to dojde, že je to fakt potřeba, protože bez toho nejde polovinu typeu napsat. Ale teda jsem říkal, no takže prostě, když je tam napsaný teďka, že to je array, tak musíte vrátit array, pokud vrátíte něco jiného, ať je to null, ať je to false, ať je to true, ať je to false. Tak smula prostě, nejde to udělat. No, tady to přímo napsaný, nejde vrátit false prostě. Nemá PHP nic jako jsou union typy, že byste napsali, že to je array nebo false. Nic takovýho. Stejně tak nemá ty nalebo, což je vlastně taková zkratka pro array nebo na, tak to nejde udělat. Prostě pokud vracíte jenom jeden fakt typ, tak jste OK. Pokud vracíte tím PHP stylem, vždycky jo, OK výsledek nebo buď false nebo null, typicky, když se značí, že fail, tak to neuděláte. No. Nedá se nic dělat. A teď tam napíšeme, že typ objekt, alebo typ, který jednu tam napíšem a vrátím na on. Ne. Tak to bude fatal error. Fatal. Takže nějaký null objekt, alebo něco také, že se to prechází na taký ten pattern kojovský. A nejde to s tím otazníkem, že když otazník hraje, to si může vrátit null, či to je hybo? No to právě to měli navržení do PHP, že se tam dostane, to jsou ty nullable typy. Takže taková zkrátka, když pro jako union typy, který nemáte naimplementovaný, takže by to bylo jako array nebo null, tak by to byl otazník array, ale to tam prostě není. Skoro to tam bylo, ale není. Jo, to je nějak, to tady, dřevěk, když to děláte špatně, to je jasný. Taková se rekapitulace v PHP, jak vypadá jak vypadá struktura výjimek, úplně nahoře nějaká třída exception a od té děti jsou tam nějaký ty SPL exceptions, jako ty jediný použitelný jsou logic exception a runtime exception, všechno ostatní je vlastně špatně, nebo tak nějak nepoužitelný. Tak teď tada, jo, už exception není ten jako nejvyšší typ, nebo je tam přidali asi interface, předpokládám, throwable, nebo vlastně něco se dá typehintovat. Interface. A potom přidali novou úplně base classu error, kde jsou takové věci jako parse error a type error. Podstatně je, že ono to není jenom throwable, ale ono je to taky catchable, jo. To znamená, ten trik není o tom, že to můžete vyhodit, protože to nemůžete vyhodit, protože vyhodí jenom PHPčko. Asi. Jsem to neskoušel vlastně vyhodit. Ale asi to nemůžete vyhodit, no. Jestli, že byste si vyhodili vlastní parse error, ale nějak to fejkovali, nevím. Protože mi to bylo... Můžeš to vyhodit? Ha, trigger error. Tak asi to možná můžete vyhodit i nějaký vlastní error. Hmm. Okay, nevím, jestli je vyhodit všichni možná ta parse error. To, co je poslední každopádně, takže to jde zachytávat, jo? Takže zatímco teďka jako PHP, když bylo parse error, tak turururum, prostě parse error, finito, to už jako nikdo nepořeší, že jo? To je prostě konec. Tak nově si můžete prostě ten parse error chytit normálně v try-catchi. Prostě děláte try, include nějaký soubor, ono to vyhodí, parse error, tak si to chutíte a jedeme dál, prostě nějaký parse error nás nerozhodí.
Záleží jako podstatné je typy ten type error. Type error je přesně to, se vyhazuje, pokud je porušený nějaký ten typing. Jo? To znamená, pokud vracíte něco, co je v rozporu s tou return deklarací, pokud tam jde něco, co je v rozporu tou, s tou typingem, tak se vyhazuje type error. No. Erorům, když tak vidíš hodně do PHP, někdy dojde někdy PHP, nebo jestli vůbec jde tím směrem, že by dokázalo odchytávat v podstatě veškerý svý erory, jako má, že by místo toho vyhazovalo výjimky, něco, co by se dalo handlovat, typu notice, strict, fatal error, takový, jde někdy tím, jde vůbec tím směrem, že by se toho jako odchytávat? No počkej, jako částečně tím, tím trošku tím stylem. Předělali PHP 7 jakoby velkou část fatal errorů a v podstatě možná úplně všechny, že jo. Předtím, když se třeba porušili type hint, tak to vyhazovalo recoverable fatal error, nebo jak se to jmenovalo. Prostě bylo to jakoby fatal error, ale když jste si ho chytili v error handleru, tak jste teoreticky mohli žít ještě dál, jo. Tak všechny tyhle ty věci, typicky fatal errory a recoverable errory, se předělali právě na věci, co se dají normálně zachytávat. Ale věci jako notice a warnings, což jsou taky ty nejtypičtější, co nastávají normálně, tak ty pořád zůstávají jako chyby a je téměř jako vyloučený, že by to předělali někdy na výjimky. Já to slovo jedinu, že to byl obrovský PC break a ty pokud z nějakého dobu jsi v izolovaném prostředí, kdy se jako můžeš dovolit takhle radikálně změnit chování jazyka, tak jako můžeš to triviálně naimplementovat. Ty dáš prostě set error handler, dáš tam prostě kolově, jak řekneš, vyhodit error exception a jdeš. Ale ti škoda, že v PHP co je notice chybějící klíč v poli, že? To je notice, přitom je to v podstatě jako dost velký error. Jo, nemáš to jak ohandlovat, jinak musíš se ptát před tím, prostě dál vidět. No můžeš se nastavit ten error handler. Jasně, jako pokud máš potom, programu, pokud potom máš aplikaci, která jako je řekněme kritičtější a chceš, aby fakt běžela spolehlivě, tak ho není problém nastavit si prostě, že jakmile vyletí libovolná chyba, ať je to notice nebo warning, tak to prostě zabiješ, chováš se k tomu stejně jako libovolný. Zaloguješ si prostě stack, který zladěnku, ať víš, jak to řešit, ale jako. Takže jako jde to triviálně naimplementovat vlastním kódu, ale myslím si, že je hodně, hodně nepravděpodobný, že by jako to změnili přímo jakoby v core PHPčku, protože prostě ten BC break by byl moc, moc škaredý. Hmm. Ale aspoň tady nic z toho se rád chytává. Pokud spoustu věcí dali do tohohle, tak můžeme... Ale to jsou totiž věci, které tu věci jako nechceš chytat, že jo? Jako chytat si parse error, jako sorry. Jasně, to prostě tím končíš, zrovna. Nevím, no. Jako asi možná nějaký jako use case pro to budou, jo, že se někdy může hodit nějaká, nevím, zkoušet si nějaká shop. Jako parse error je asi lichý, ale type error by mohl být zajímavý. Může být zajímavější, no. Spíš se, co je jako podstatnější, aby jsem vlastně neříkal, není z tohohle vidět, jo. Ten nejpodstatnější změna, která je reálně pro vás, jo. Že do teďka, když vyletěl parse error, když vyletěl fatal error v PHPčku, tak fatal error v PHPčku nemá polstak. Kromě toho, když nemáte Xdebug. Když máte nainstalovaný na vývojový mašině Xdebug, tak Nete si dokáže zeptat Xdebugu a dokáže, takže v té ladě, co to vidíte, protože on si má vždycky, on se zeptá Xdebugu a z Xdebugu to vydá. Nicméně na produkční mašině, pokud nejste magoři, tak prostě nemáte Xdebug, protože vám to úplně odrovnalo výkon PHP. Takže typicky, že jo, nejhorší fatal error v PHP byl volání, že jo, metody na null objektu. To se stane prostě jak nic. Někde je nějaký null a vy na tom zavoláte metodu prostě a najednou fatal error a není call stack prostě. A teď, kde se tam ten null vzal? Takže nejpodstatnější změna reálně pro vás z tohohle je, že najednou fatal errory mají na produkci stack trace. To je super. A to je, to si myslím, že je dobrý, no. To jsou nějaký příklady. Jo, nejklady z toho jasný, že prostě tím, že exception není úplně pasty, takže zase kvůli zpětní kompatibility, že když chytáte někde jako prasácí exception všechny, takže vám to pořád nezachytí parse error, nezachytí vám to type error, že to jako přeletí přes to. Myslím, že si na to catch throwable nově. Nebo si můžete takhle manuálně chytnout. Jdeme dál. Jo, to je to stejný, to jsou ty volání on an object. Kde nově máte ten. Tohle je taková jako relativně blbost, ten use case pro tohle je extrémně malej, ale jako z nějakých, jako nevím proč, ale dostalo se to do PHP 7. Přidali tam syntaktický sugar, asi pro lidi, co ty use deklarace píšou ručně, nebo já nevím, jak generuje PHP s tom, tak potom mi to přijde takový debilní.
Takže to je prostě takhle schrátky, jo? Tak mám to ještě vrátit na ten rozdíl. Jo, prostě, že jako můžete si to takhle nějak magicky zkrátit, že tam prostě dáte složený závor, že za to víc věcí a udělat. Máte méně znaků kódu, ale vzhledem k tomu, že reálně to stejně je většinou generovaný, tak jako ten use case je dost malý. Tak no. Nic jako hvězdičkový importy nebo nic tam pořád není. Já jsem cesta k tomu. No, taky divný. Abstract v podstatě úplně zrušili, nebo nevím, jestli jste zrušili úplně, nebo jestli tam něco zůstalo. Asi ho možná úplně zrušili, takže Abstract byla taková divná chyba, kterou nikdy jako mám to brát seriózně, to striktní, nebo jsem takový jako free vývojář, co má striktní chyby, oni tak nevykolej. Tak teď se nějak rozhodli, že to předělají, takže buď to, co bylo předtím Abstract, tak je nové e-deprecated, nebo e-notice, nebo e-warning. Prostě se rozhodli, co to vlastně za chybu a podle toho to dali. Takže prostě Abstract už není, no. Jo. Další věc, kterou přidali do PHP 7, která má jako hodně malé use case, jsou anonymní třídy. Programuje tady někdo v Java nebo v C-Sharp nebo v Jasku, který má anonymní třídy? OK, v Java jsou anonymní třídy, protože ti chudáci neměli až do Java 8 neměli callbacky, neměli lambdy, anonymní funkce. A když prostě se chtěli někde přidat callback, no jak jste to udělali? No vytvořili jste si třídu, že jo? Tu jste tam a předali jste tam objekt té třídy, že jo? Což ale byla strašná otrava, že jo? Protože vy jste museli tu třídu dávat do jiného souboru. No a naštěstí v Java byly anonymní funkce, anonymní třídy. Takže jste prostě na tom místě, kde se volá ta funkce, tak jste to, abyste tam přidali nějaký callback, což nemůžete, protože to Java nemá. Tak jste tam přidali prostě objekt vytvořený jakoby in place, nějak jste in place implementovali třídu. To znamená typický callback, jak ho známe v PHP, nějaká closure, se v Javě dělá tak, že se vytvoří interface, na ten interface se dá jedna metoda, která, což je jakoby ten callback, a vy si tady dáte, jo, tady je takhle to vypadá, jo, že vy si dáte, místo toho, abyste přidali callback, který bere tu message a tu vypíše, to je ten PHP, vej, to je prostě normálně anonymní funkce, tak přístup s anonymní třídou, že se ještě na to dá new class, extends, jo, že to implementuje nějaký ten interface, tam tady dědí od něčeho, implementujete tam tu jednu funkci, což typicky je to, co byste normálně dali do té anonymní funkce a tak. Problém je, že jednak PHP jako není, ten pattern je dost malej, proto teoreticky jako ty hardcore programátoři říkají, že jako problém closure v PHPčku nebo anonymní funkcí obecně a callbacku vůbec, že callbacky v PHPčku se nedají typovat. Vy nemůžete říct, že chcete callback, který vezme ty parametry integer a string a vrací array. To prostě nemůžete udělat. S tímhle tím už to udělat můžete. Vy můžete říct, že prostě dáte interface, na ten si dáte tu jednu metodu, kde vy si vynutíte, že ta metoda má nějakou signaturu a pak tam jako místo toho callbacku se budou předávat ty anonymní, ty nově vytvořené prostě anonymní třídy. Co je blbý, tak se to používá strašně dementně, protože a zatímco closure v PHPčku, vy si můžete usenout ty proměnné z okolí, tak to tady nejde udělat. A ten workaround, který je jako mega dementní, vy musíte si napsat vlastní definovací vlastní fieldy, vlastní properties na tom objektu, vy si musíte napsat vlastní konstruktor, vy si musíte zavolat ten konstruktor. Jako go-to, který přišlo v nějaký minulý verzi. Je to tak špatný, že to ani v těch ukázkách není vidět, protože by bylo vidět, jak je to fakt špatný. Prostě není žádný dobrý způsob, jak dostat prostě funkci tady jako z okolí toho, ty anonymní třídy dovnitř. Prostě dělá se to strašně jakoby způsobem. Nedá se nic dělat, no. To nevím, co je. Osobité vás nezajímá. Oho, to ještě je nakonec, jo? Další zajímavá věc z PHP byla, že myslím, co normální jazyky, které navrhují jako lidi, co mají nějaký akademický vzdělání, vznikají tak, že se napíše nějaká jako formální gramatika a pravidla, jak se má chovat syntaxe toho jazyka. A díky tomu je to nějak jako relativně konzistentní to chování toho jazyka. Problém byl, že PHP tohle nikdo nikdy neudělal, jo? Že by si řekl, dáme ty pravidla, aby jako to celý nějak dávalo smysl, jo? Ty syntaktické pravidla těch výrazů a tak. A výsledkem byl, že jako v každé verzi PHPčka, že si říkám, tohle by mělo fungovat, tak to pečovali a pečovali, že jo. To jsou takový ty věci, že
že předtím, že jo, se nedala, já nevím, třeba vzít, jako když jste deklarovali, když jste deklarovali pole, tak jste nemohli rovnou jako inline z něho vzít nějaký prvek. Když jste zabavili funkci, tak jste nemohli zakonec jako volání toho funkce dát hranatý závorky a piknout si nějaký prvek z toho pole, který byl výsledek té metody, museli jste vždycky dát nějaký temp proměný. Jo. Stejně tak, když jste měli closure, když jste měli uloženou closure v property objektu, tak jste nemohli dát jako this, ta property a dostat dát závorky ani to zavolat. Ani když jste to this a ta property dali do závorky, tak to nefungovalo. Jo, prostě bylo tam nějakých milion věcí, co divně fungovalo, že jo. Nebo když jste třeba dali new název třídy a za to jste chtěli hnedka volat jako metody na té instanci třídy. Typický test case, jo, hned testru. Dáte na konci new název tého test case a dáte za to run, že jo. Jo, a tak oni postupně v každý verzi PHP tam zapačovali nějaké věci a zapačovali nějaké věci a umožnili tohle a furt ještě nefungovalo tohle. Jo, třeba taková ta věc, že jako byste čekali, že callback se dá zavolat v PHP, jako takže že za ně dáte ty závorky, že jo, tím to zavoláte. A to fungovalo asi pro, to, jako různě jak přebývaly verze PHP, tak tím šlo zavolat víc věcí, ale nikdy ne všechno, jo. Až PHP 7 se teda Nikita Popov řekl, jak to celý předěláme a napíšeme normálně gramatiku a polista chovat tak, jak dává logický smysl. Takže smazal polovinu toho lexeru, který tam přišel v blbosti. A vysvětlím, že to jako všechno dává na jednou smysl. Všechno to byste logicky očekávali, že bude fungovat a že vždycky mělo fungovat, tak teď od 27 bude jako skutečně fungovat. Takže, to znamená, že prostě vy si můžete dát jako libovolný výraz do závorek a na tím můžete provést libovolnou další operaci, kde to nekonečně jako větvit a skládat. Tak jak ve všech jiných jazycích na světě, kromě PHP a PHP až do verze 7. Takže když vytvořím název třídy a nedám za to závorky, tak je to v podstatě jenom link a nevytvořím si instance? Ne, to se určitě. To se ještě nemění. To se nemění. No, protože to by šlo podle téhle logiky. Ne, to musí fungovat. Jo, ty když... To by to PHP nemá, že? Protože ty můžeš vytvořit jakoby... Zavolat třídu bez závorek a se závorkama je to jedno a to samý. No v PHP jakože jo, můžeš mít třídu, která má svoje magickou metodu invoke, to znamená, že ten objekt je volatelný, jo, tak si dá PHP. A to znamená to, co můžeš dělat od PHP 7, že můžeš dát jako new a název té třídy, že jo, a celý to musíš dát do závorek. A za to můžeš dát další závorky. Jak šumí 5/4? To se dělá o 5/4? Nevím, já to je právě to nejhorší, já ty předchozí bez vždycky něco fungovalo něco. A PHP 7 je to jednoduchý, funguje všechno. Jasně. Jo. Další věc, že Forex se chová tak nějak jako random, tak už PHP 7 nechová random, se chová taky logicky. Ty nejpodstatnější změny jsou, že jednak ty current a next, znali, nebo obecně ty metody, co pracovaly nějak s pointerem toho pole, tak předtím to fungovalo nějak, že vždycky, když se iterovalo PHP přes to pole, tak si to nějak vždycky resetlo, a když se na to volali nějak ten current a next, tak ono se to na konci iterace vždycky nějak vrátilo, takže to vlastně nic nedělalo, ale přitom ten current jakoby vracel ty aktuální prvky po pole a celý to bylo takový divný, že ty metody nějak fungovaly, nějakou ne. Tak teď už to funguje tak, že ten for each má jakoby úplně vlastní iterátor. Jo, což znamená, že prostě tím current a next je hejbit s iterátorem toho pole, ale ten vůbec nesouvisí nijak s iterátorem, který má interně ten for each. Jo, to znamená, že když máte pole a na ně máte ten pointer nastavený někde, jo, tak dáte for each, tak vám to zaprvé neresetne ten iterátor na začátek, ten pointer toho pole, a za další ty cykly ten pointer nějak neposouvají, to znamená ty metody current a next jsou úplně nezávislý, úplně ortogonální už ten for each. Implementovaný je to přibližně tak, já nevím, jestli víte, jak PHP funguje, tak ví to copy on write princip. Takže prostě, že jo, PHP, že když si prostě máte proměnu A B a skopírujete obsah proměny B do proměny A, že jo, tak ono to v paměti neudělá duplikát prostě. Takže pokud máte, já nevím, 100 megový pole, přizhodíte ho do 7 proměnej, tak to nezabere prostě 7x tolik paměti. Ono prostě do té doby, než se to nezmění, tak si to drží v paměti pořád ten, jakoby, jednu referenci. No a stejně tak to vlastně funguje ten fotoč, ten proč si vlastně vytvoří interní kopii, ale díky tomu copyright principu to vlastně nenaolokuje nic navíc. Jo, akorát jakmile byste uvnitř toho foriče upravili to pole, tak na ten forič to nebude mít vliv, ten forič má vlastní kopii.
Jo, to znamená, ten okamžik, když si u foliče upravíte to kole, tak, tak ten folič si tak pábečka jako splitne ten objekt, ty reference, rozdělí to. A ten folič pořád bude utrátit, protože jsou starý. Výrazně složitější nebo víc mindfuck je to, když iterujete foličem, jak se tam říká, přes reference, nebo prostě, že před tu poslední proměru dáte referenci. Tak to jednoduše nedělejte a bude to mít jednodušší život. Protože ty pravidla nikdo nechápe, i když teď jsou jako konzistentní, ale stejně to nikdo moc nechápe. Tam už se ty změny nějak promítají a je to složitější.